Dobrý den, vítáme vás v Písku v Otavské ulici. Tento dům se brzy stane domovem pro skupinku 6 dětí z našeho dětského domova. Město Písek se připojilo k unikátnímu projektu, jehož cílem je zlepšit životní podmínky pro děti v dětských domovech. Tento dům čeká rekonstrukce a během příštího roku se promění v útulný a bezpečný domov. Děti zde budou žít pod dohledem odborného personálu, kterému říkáme tety a strejdové. Zde bude kuchyně, kde se děti budou učit vařit a připravovat jídla. Tato zkušenost je pro ně velmi důležitá pro jejich samostatnost a sebevědomí. Tady bude obývací pokoj, kde děti budou trávit společné chvíle, hrát si a odpočívat. Tento prostor bude srdcem našeho nového domova. V těchto místnostech budou dětské pokoje, kde děti najdou své vlastní útočiště. Zde budou mít prostor pro hraní, učení a odpočinek. Dům má také malou zahrádku, kde si děti budou moct hrát na čerstvém vzduchu, učit se pěstovat ovoce a zeleninu. Očekáváme, že během příštích letních prázdnin se sem děti budou moci nastěhovat. Srdečně zveme všechny sousedy na osobní setkání, které se uskuteční během září. Chceme vás seznámit s naším projektem a rádi bychom se s vámi podělili o naší vizi. Věříme, že společně můžeme vytvořit harmonické prostředí, kde se děti budou cítit jako doma a kde budou moci šťastně vyrůstat.